Pane hejtmane, rychlý dotaz k vašim aktuálním starostem. Jak teď vypadá situace kolem obchvatu Brtnice? Všichni očekáváme, že se bude stavět příští rok, ale nejsou na to zatím finance schválené. My jsme avizovali panu ministru Kupkovi a samozřejmě i zástupcům Státního fondu dopravní infrastruktury, že na trase pro přepravu nadrozměrných komponent máme některé obchvaty skutečně připravené, takže můžeme začít soutěžit. Jedním z nich je právě třeba Brtnický obchvat, a druhý je východní část jeho východního obchvatu. Pan minister si vyžádal i od nás předpokládané čerpání, které by v roce 2024 v jakém objemu by respektive mohlo být. Tyto informace má. Zatím to rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury není schváleno, to znamená, my očekáváme, zda to bude schváleno v rozpočtu, a pokud ano, tak jsme připraveni obchvat Brtnice zahájit, to znamená začít soutěžit. Jasně, a soutěžení řekněme 3 až 6 měsíců a potom eventuálně výstavba, čili jinak řečeno toho času je poměrně málo a musel by teda stát na to poměrně brzy poslat peníze. Nebo aspoň garantovat peníze. Muselo by to být samozřejmě schváleno vládou. Uvidíme, jak se bude vyvíjet státní rozpočet. On se to odvíjí i rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury se odvíjí od státního rozpočtu, ale my jsme všechny informace, v jaké fázi přípravy jsme, tak jsme předali, takže očekáváme, že se s tím vláda nějak popasuje. Druhé téma. Středočeši avizují ústavní stížnost ve věci rozpočtového určení daní. Mají pocit, že Vysočina dostává ve státního rozpočtu víc než v Středočeši a chtějí tuto nerovnoměrnost jakoby odstranit, čili Vysočině by se nepřidávalo a přidávalo by se těm ostatním krajům. Jak vy na to nahlížíte, na rozpočtové určení daní a kraj Vysočina? Já myslím, že to Středočeský kraj trošku nešťastně prezentuje, a to právě nějakým srovnáváním mezi jejich krajem a Vysočinou, kdy oni poukazují na to, že vlastně částka, která putuje na jednoho obyvatele do každého regionu právě z rozpočtového určení daní, je rozdílná. Je potřeba říct, že nelze přepočítávat rozpočtové určení daní na počet obyvatel. Rozpočtové určení daní pro kraje bylo stanoveno pro zajištění veřejných služeb, to znamená pro zajištění školství, zdravotnictví, sociálních věcí, dopravy, hrajou v tom roli záchranky, nemocnice, především samozřejmě délka silnic druhé a třetí třídy, které má kraj za povinnost spravovat a obnovovat. To znamená, to jsou kritéria, ty kritéria je dneska asi 10. Středočeský kraj logicky má pocit, že s přílivem obyvatel v posledních letech do jejich regionu by se rozpočtové určení daní mělo nějakým způsobem upravit, mělo by být vlastně rozpočítáno na základě nějakých jasných kritérií, protože ta historie dneska už není vlastně nikomu známa. Už je to řadu let, kdy se vlastně došlo k nějakému výsledku, kdy bylo rozpočtové určení daní krajů stanoveno nějakým poměrem, nějakým podílem procentuálním. To znamená, já to samozřejmě chápu a rozumím tomu této potřebě. Středočeský kraj konec konců není jediný, kdo po té změně volá. Pro nás to neznamená žádnou významnou změnu, protože když se podíváme na poslední návrh, na kterém pracovali jak hejtmani, tak kancelář Asociace krajů, tak ministerstvo financí, tak z těch stanovených kritérií, ze kterých je nějaký propočet v tuto chvíli generován, tak to vychází pro kraj Vysočina v podstatě stejně. To znamená, u kraje Vysočina není možné říkat, že čerpá peníze někoho jiného. Pro nás by to představovalo v nějakém přepočtu úplně minimální snížení toho podílu, který ovšem s ohledem na nějakou predikci daňových příjmů je naprosto zanedbatelný. To znamená, nás by se to ani nijak nedotklo. To, co já vnímám jako v tuto chvíli aktivitu některých krajů, je mimo rámec dohody. Dohoda byla, že ke změně dáme podnět a vlastně se pokusíme o jakýsi konsenzuální náhled na tu věc mezi jednotlivými regiony v případě, kdy právě vláda bude schopna do toho objemu peněz dát nějakou další částku. Původně se hovořilo o 10 miliardách, teď v tom poslaneckém návrhu je asi 6,5 miliardy, kde je hlavním teda iniciátorem Pardubický kraj. Já když jsem se na ten návrh díval, tak pro nás to opravdu vychází pořád stejně. Nicméně to, co
to, čemu nerozumím já, je, že tento poslanecký návrh chtějí předložit v rámci zákonodárné iniciativy krajů ve chvíli, kdy neexistuje dohoda s vládou. Ve chvíli, kdy vláda přijímá zákon o konsolidačním balíčku, to znamená, říká, nemáme v tuto chvíli peníze na to, abychom posílili celou tu kapitolu vlastně rozpočtového určení daní krajů, tak tím pádem ten návrh sice bude na stole, nevím, zda ho někdo načte, zda ho někdo předloží, ale ve chvíli, kdy na něj nejsou peníze a kdy vláda říká, nemáme peníze a předkládají ho hejtmani, kteří patří do vlastně vládním stranám, tak úplně nerozumím tomu postupu. A vládní konsolidační balíček, máte v něj dobré pocity, zvýšené pocity pro kraj Vysočina, dobře, špatně? Já si myslím, že vládní konsolidační balíček je prostě nutným krokem k tomu, abychom konsolidovali veřejné finance. Já nejsem žádným expertem na ty jednotlivé části, nicméně tak, jak jsem si to prošel, tak pro mě je z toho vychází příznivě to, že tam není žádný významný dopad konkrétní na obyvatele. Jsou to vesměs jako dlouhořadé dopady. Jsem rád, že se zruší všechny daňové výjimky, že se sjednotí některé daně, ale nemyslím si, že by tam třeba se prohlubovaly nůžky nějakého sociálního vyloučení, že by to nějak dopadalo na obyvatele, kteří skutečně jsou v nízkopříjmových kategoriích. To si myslím, že je dobré, že ta vláda i přesto, že hledá úspory, tak vždycky myslí na ten sociální smír, tak aby to nedopadlo skutečně na lidi, kteří ty příjmy mají nízké. Mm-hmm. Investoři do větrné energie obchází kraj Vysočina a mají očekávání, že kraj Vysočina na podzim, zřejmě na konci září, upraví zásady územního rozvoje. Jak vy vidíte tenhle ten proces? Čili budou zásady územního rozvoje kraje Vysočina nějak aktualizovány teď v září, v nejbližších týdnech s ohledem na větrnou energii a možnost výstavby větrných elektráren? Nedokážu specifikovat, kdy přesně to bude. Já ten harmonogram prací přesně v tuto chvíli neznám, ale dohoda je taková, že se kolegové z úřadu pokusí na podzim, případně do konce roku připravit aktualizaci. My jsme projednávali s našimi odborníky především aktualizaci, která se týká ochrany krajinného rázu. Kraj Vysočina se k výstavbě větrných elektráren nestaví nijak černobíle, to znamená, nemáme žádný vlastně jako hysterický náhled na to, že by tady nesměly být žádné větrné elektrárny a zároveň ale nehodláme, jak si se k tomu vyjádřit, takže je nám to jedno, není nám to jedno a není nám to jedno právě z pohledu ochrany krajinného rázu. Vysočina je velmi charakteristický region, je to vrchovina, která prostě má svoje reliefy, má svoje nějaké dominanty. My jsme připraveni rozhodně akceptovat, pokud někde ta krajina už je v tuto chvíli zasažena natolik, aby vlastně nová výstavba takovýchto staveb do toho nějak jako nevstoupila negativně, tak si myslíme, že to není žádný problém. Naopak tam, kde si myslíme, že tu krajinu je potřeba chránit právě z pohledu toho krajinného rázu, tak bychom byli na radě, aby se tato lokalita třeba stala cílem výstavby větrných elektráren, které zkrátka z hlediska toho charakteru krajiny to může významně ovlivnit. To je záležitost, která se týká zásad územního rozvoje, pak samozřejmě bude následovat standardní proces, kdy v tom bude hrát významnou roli přenesená působnost státní správy v oblasti životního prostředí, to znamená nějaká EIA a vyjádření pracovníků životního prostředí, zda z jejich pohledu je možno tam takovou stavbu vlastně povolit či nikoli. Jasně, za rok jsou krajské volby, máte vy osobně znova chuť kandidovat na post hejtmana a postavit se do čela ODS jako její krajský lídr? U nás probíhají v tuto chvíli interní sněmy a jednotlivých místních sdružení a oblastí a rozhodnutí by mohlo být do konce roku, kde regionální sněm ODS by mohl rozhodnout o kandidátech do krajských voleb. Já jsem v rámci ODS již avizoval zájem se o pozici lídra do příštích krajských voleb ucházet. A ODS půjde v koalici ve starosti pro občany, tak jak v minulých letech i v TOP 09, nebo jak vypadá v tuto chvíli budování koalice s TOP 09? Předvolební koalice je otázkou v tuto chvíli nějakých interních jednání. Ano, koalice se starosty pro občany je velmi pravděpodobná, ta spolupráce se osvědčila. Myslím si, že zástupci menších obcí v kraji skutečně vítají, že mají možnost vstoupit
nebo ovlivňovat krajskou politiku. Členem rady je pan bývalý starosta Police, pan Janoušek, který opravdu zastupuje starosty pro občany. S TOP 09 vyjednáváme o podmínkách, ale i tam probíhají nějaké rozhovory, které zkrátka by mohly dospět až k trojkoalici. Hovoří se o tom, že by se vypřál paní Dočekalovou jako lídrini TOP 09 z pozice hejtmana a lídra kandidátky? Nevím, o čem se hovoří. Paní Dočekalová, kterou já osobně znám a vlastně s námi už absolvovala kampaň v parlamentních volbách, tak si myslím, že by byla zajímavou lídriní, ale každopádně není to otázka úplně mých přání, je to spíš otázka nějakých postupů, které si musí rozhodnout TOP 09. Za mě by to byla hodná kandidátka určitě na kandidátku společnou. A na společné kandidátce koho by si přál jako lídr kandidátky? Kdo by měl uvažovat o tom, že spolu s vámi bude kandidovat do vedení kraje Vysočina? To není jenom otázka mých přání. Já musím respektovat to, že v každé straně probíhají nějaké primárky, že jsou tam nějaké demokratické postupy. Já nerad hovořím o přáních předtím, než nějakým způsobem rozhodují ty stranické prostě orgány. To si myslím, že je opravdu jako v jejich moci a v jejich pravomoci. Oni se k tomu mají vyjádřit prvně. Já se potom můžu vyjádřit ex post, zda jsem s tím spokojený nebo nejsem, ale v politice člověk musí zkrátka často pracovat s tím, co má na stole, musí hrát s kartami, které jsou mu rozdány, a je to spíš otázka toho, jak s nimi člověk umí hrát nebo neumí hrát. A pro příští volby a pro příští vedení kraje jste příznivcem spíše velké koalice většího počtu stran nebo malé koalice pouze tří stran? To zase je věc, kterou určí voliči, rozdané volební mandáty. Samozřejmě se vždycky v menší koalici vládne lépe, je to jednodušší, nebo bývá to tak, ale nemusí to být úplně pravidlem. Konec konců potvrzení současného stavu kraje Vysočina, kdy jsme pět koaličních partnerů, které jsou složeny ze sedmi vlastně politických stran a hnutí, a myslím si, že to fungování kraje je velmi příznivé, velmi pozitivní, je věcné, dělné. Myslím si, že drtivá většina rozhodnutí, které přijímáme, jsou přijata konsenzuálně. Když s něčím máme nějaký názorový rozpor, tak o tom mluvíme a jednáme a hledáme argumenty tak dlouho, dokud se na tom jako neshodneme. To znamená, jednání nebo vůbec ta atmosféra je velmi pracovní, pro mě příjemná. Je to o manažerském přístupu, je to opravdu o argumentaci, nikoli o přetlačování, přesvědčování, přehlasovávání, naopak. Mm-hmm. Je to prostě jako konstruktivní dialog. A rok 2023, rok před komunálními volbami, jaké jsou v tuto chvíli největší starosti hejtmana Vysočiny? Nevím, jestli se dají nazvat největšími. Já myslím, že jsou to starosti, které nás provází několik let. Jednak bychom samozřejmě chtěli to, co už jste zmiňoval, začít zahájit výstavbu té trasy do Dukovan. Zároveň bychom chtěli, aby opravdu spolu s námi vláda i ČES věnovali patřičnou pozornost přípravě na výstavbu nového bloku jaderné elektrárny z hlediska nějakých socioekonomických dopadů. Určitě nás zajímá příprava vysokorychlostní trati, která si myslím, že přinese prostě Vysočině opravdu pozitiva, a je to další jako významnou možností pro rozvoj toho regionu. Mám radost z toho, že se nám daří významným způsobem investovat do majetku krajského. Ty investice jsou opravdu obrovské a týkají se především nových pavilonů nemocnic, ale opravujeme školy, naše školská zařízení, pořád stavíme nějaké nové sociální zařízení, protože vidíme tu křivku stárnutí především z té seniorské populace, ta potřeba tady je. Zároveň významně rozšiřujeme tu pečovatelskou službu tak, aby ty kapacity byly dostatečné v budoucnu. To jsou základní věci zajištění lékařské péče, nejenom té privátní, na kterou my samozřejmě dosáhneme jenom z části, ale i odborný personál v našich nemocnicích, kde teď se samozřejmě řeší otázka zákoníku práce, přesčasů. To jsou všechno věci, které nás trochu jako dobíhají, ale já pevně věřím tomu, že na Vysočině je spousta lidí, kteří mají zájem na tom, aby Vysočina fungovala ve všech oblastech. Stejně tak jako krajská rada má prostě zájem, aby Vysočina fungovala opravdu dobře, úsporně a aby se tomu kraji dařilo. A co ještě teď chcete za ten poslední rok vtihnout? Co teď bude důležité? Rádi bychom vysoutěžili samozřejmě dopravce, to je si myslím takový evergreen, ale zkrátka nová smlouva, desetiletá kontrakty s dopravci, kteří se uchází o veřejnou zakázku v 8 oblastech, může na těch 10 let opravdu významně ovlivnit cenu jízdného. To znamená, měli bychom rádi tuto zakázku vysoutěženou.
Já doufám, že zahájíme ještě v našem volebním období dokončení obchvatu krajského města, protože to je významný projekt a je tady připravená řada dalších projektů. Pro mě jsou třeba významné parkovací domy u nemocnic v Třebíči, v Havíčkově Brodě, v Jihlavě, protože to parkování je samozřejmě podmínkou pro to, aby vůbec jako ty pacienti, kteří dojíždí do těch nemocnic, tak aby měli kde zaparkovat nějaké rozumné blízkosti. Zároveň je to důležité pro personál, protože pochopitelně člověk, který dojíždí, ne všichni jsou vždycky z toho místa. Nové Město na Moravě třeba je toho typickým příkladem, kdy dojíždí řada lékařů a zdravotnického personálu, sestřiček. Prostě musí mít ti lidé kde zaparkovat, tak aby ten komfort i zaměstnanecký byl pro něco nejlepší. A v čeho jste měl největší radost, řekněme, v poslední době? Teď myslím politickou radost, nikoli osobní, ale takovou tu pracovní radost, úspěch v práci, že se něco podařilo? Já si myslím, že hlavně doufám, že budu mít velkou radost a že budu mít v prosinci. Pevně věřím, že dojde na naplnění příslibů ze strany insolvenční správkyně, která má na starost likvidaci Sberbank. A pevně věřím, že částka, o kterou jsme neže přišli, ale byla nám zadržena ve Sberbank, protože nám nebyly vyplaceny peníze, na které jsme vlastně dali příkazy k vyplacení, tak je to značný objem finančních prostředků, který by se nám na investice hodil. Pevně věřím teda, že dojde k rozhodnutí insolvenční soudkyně o rozvrhu peněz a že ty peníze dostaneme zpátky v plné výši. Děkuji, pane hejtmane. Rádo se stalo.